Dobrý den, jsme na planetě Zemi, kontinentu Austrálie, státu Queensland. A na místě, které se nazývá Hot Springs, horké prameny. Jsou tu lázně, lidi se koupou. Ale tady jsou bazény s teplou vodou, minerální, která tady vyvěrá. Tak se podívejte, jak je to tady uspůsobený, zařízený. Jinak dokola nic prakticky není, je to v buši, jako místo. Jsou tady ubytovny, kde je kuchyňka, jedna ložnice, záchod, sprcha. Tady je takový vodopád, který přes den hrlí vodu na lidi dolů. A ty bazény jsou, jak jdeme, tak čím dál teplejší. Jedna, ta voda se přelévá z bazénu do bazénu a pomalu vychládá. Tady jsou bazény s nejteplejší vodou a tenhle ten bazén je přímo napájen pramenem a jeho teplota je 44 stupňů Celsia a voda, která do něj přitéká, je 45 stupňová. Tady si můžete pustit ještě přesčasový spínač vzduchování, který takhle funguje. Teď to jdou jenom čerpadla, ale jinak to vzduchování je celkem silný. Takže je to jako výřivka. Tady jsou záchody dámské, pánské. No. Tady vidíte domorodce. Takže to by asi bylo všechno. Tak, nashledanou. Jiří Lang.